Jezdci své koně řadili na startovní metě. A v tomto okamžiku byl úvodní bod dnešního programu cena EJET Praha ve spolupráci s Českou televizí, proutěné překážky druhé kategorie 3300 metrů odstartová. První proutěná překážka zdolávají všichni v pořádku na čele dosti husté. Objevuje Taste of Rock, za ním v kompaktním uskupení zbyla pětice soupeřů. Na druhou pozici teď Jan Faltejsek posílá Quinzenola Rosleho, třetí je Tanti Aline. Na čtvrté pozici vnějškem čáry Rejs spolu s Famous Vaily a polo zavírá Arman Choi. Polovina lahodského klobouku, ve kterém jsou koně poprvé v průběhu tohoto dostihu. Samozřejmě jedná se o dostih delší než 3 kilometry, to znamená, že se účastníci představí celkem dvakrát v cílové rovince. Zatím do ní točí poprvé v průběhu ceny EJET Praha ve spolupráci s Českou televizí, a to za vedení zástupce stáje Rekvincovi a Kulánkovi. Taste of Rock v sedle s žokejem Jaroslavem Miškou. Na druhé pozici je tam v tom modrém dresu stáje Ariman Divoký, žokej Jan Faltejsek s Quinzenola Rosem. Teď se Quinzenola Rose posouvá na úroveň Taste of Rock. Třetí za ním pak v poctivém tempu skáče při vnitřní stopě Tyaline s Ondřejem Velkém, dále vnějškem pak favoritka Famous Vailin se Sertašem Ferhanovem, za ní je tam Arman Joy a polo zavírá veterán Charlie. Překážka v cílovém prostoru na první pozici, na ní nabíhá Taste of Rock, za ní druhá Tyaline, třetí je tam pak vnějškem Quinzo Delarose, dále je tam Arman Joy, Famous Vaily a pole uzavírající Charlie Ray. 2 kilometry do cíle dnešního úvodního rozstihu a stále tempo diktuje Jaroslav Miška v sedle Taste of Rocka. Na druhé pozici za ním potom Jan Faltejsek s Quinzenola Rosem, třetí vybíhá na protilehlou rovinku Tyaline s Ondřejem Velkem, čtvrtá je favoritka Famous Vaily se Sertašem Ferhanovem, za ním následuje dalším skokem Arman Joy ze stáje Vartov s Pavlem Složilem a pole uzavírá Charlie Ray, reprezentant stáje Corina Četr, sedle je Jan Odložil. Aktéři v polovině protilehlé rovinky, je před nimi další skok, na špici stále Taste of Rock před Tyaline, Quinzenola Rosem a Famous Vaily, pátý už je Charlie, kterého tedy Jan Odložil teď posouvá před Arman Joye, ten tady odpadá na poslední pozici. Překážka zhruba 1200 metrů před cílem a v čele dostihu se na moment objevila Tyaline, která je tam blízko vedoucího Taste of Rocka, teď tedy v čele dvojce, ale velice rychle už se k ním dotáhla favoritka Famous Vaily, kterou Sertaš Ferhanov kilometr před cílem v začátku lahodského oblouku posouvá do vedoucí pozice. Famous Vaily tedy 800 metrů před cílem v čele, za ní druhý Taste of Rock, třetí Tyaline, čtvrtý Quinzenola Rose, pátý Charlie Ray a šestý Arman Joy. Koně budou točit do cílové roviny, do závěrečné šestistovky ceny EJET Praha ve spolupráci s Českou televizí. Na špici je to Famous Vaily, favoritka dostihu ze stáje Stanislav Kudáček, sedle se Sertašem Ferhanovem, ale blízko za ní je tam druhá Tyaline, která padá, a je tam pát také Taste of Rocka. A pozor, další ztráta jezdce, a to Arman Joy, to znamená pouze 3 koně pokračují v cíli v čele dostihu. Famous Vaily za ní, ale velmi silný. Zrychluje Charlie Ray, třetí je tam potom Quinzenola Rose. Posledních 100 metrů do cíle, Famous Vaily v čele, ale Charlie Ray se snaží přijít na favoritku k Famous Vaily a Charlie Ray bojí o vítězství. Famous Vaily tohle dokáže a po 7 řadě vítězí. Famous Vaily první, Charlie Ray druhý a na třetím místě jako poslední doběhne platně do cíle Quinzenola Rose. Viděli jsme úvodní bod dnešního programu cenu EJET Praha ve spolupráci s Českou televizí. Zatím neoficiálně se prosadila favoritka Famous Vaily se Sertašem Ferhanovem v sedle.